Mé jméno je Charlie Nejakovsky, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u dalšího dílu na hru Starshine Legacy epizoda 3 Legenda o Pandory. Tak jo, máme tu, tuším, že pátou úroveň, je tomu, je to tak, asi jo. A jdeme na to. Takže jsme na vrtných plošinách. Tady je to! Jsem na vrtné plošině, která patří Darkor! Hele, nejdáme Jessica a pan Sadness? Možná, že uslyším, o čem si povídají. Neboj se, zvládneme to. Když jsme spolu, nikdo nás neporazí. A já furt ale nevidím. Oh la la. Moje temná princezno, musíme duchy na koních zastavit. Smlouva ještě není uzavřena, ale my ještě nenašli magickou pečeť. Čas utíká, podařilo se vám zastavit N? Skoro. Ochranka přinesla většinu Derekových fotek, ale ti pitomci někde 4 fotky ztratili, takže musíme jet hledat. Až je budu mít, všechny budu ovládat N a Concorda, ani cesta do Pandory je nezachrání. OK. Tak. Jo, už jsem je viděl, jak se tam válej ty fotky. Musím ty fotky najít dřív než Jessica. Cítím se, že jsou někde na plošině. Přes toho strážného se nedostanu. Musím ho někam odlákat. Ale jak? Kdybych udělal nějaký hluk, možná, že by se šel podívat, co se děje. Co kdybych zkusil zlomit větev? V lese je spousta větví. Zkus se podívat pod stromy. OK, tady něco vidím. Stoj. A sakra. Určitě to slyšel! Jde se sem podívat, musíme rychle zmizet. OK. Ty vole, jeď! Hop! A sakra! Co to je, blbej kůň? Jsem tu! Měl bych se podívat, kde ti chlapci z ochranky vytrousili fotky, po kterých Jessica tak touží. Ty husíčko, tady je jedna. Jedna fotka ze 4. Ale tady je jedna Derekova fotka. Ještě musím najít ty zbylé 3. Tamhle další, co já vidím. Super, další Derekova fotka, ještě mi chybí 2. Ultra těžký, tady to. Fakt, že jo. Jako na tom koni jezdí teda, myslím. Nezbírat ty fotky. To je úplná hloupost. Co když najdou samotnýho koně a mě ne? Jeď. Hop. Zlatá hvězda. Great. Co uvej. Bujaka. 619, bujaka. Starshine Legacy. To je štěstí, další fotka, ještě musím najít tu poslední. A tady jsem ji někde viděl. Hop. No tak ty seš úplně... No proto. Tady je vyznačená na mapě. You're welcome. Čtvrtá fotka ze 4. Tak. Máme jít asi za koníčkem. Tak jo, jdeme za koníčkem a uvidíme, co se bude dít. Heja! Co se to tam děje? Bože, proč já vždycky chytnu nejhoršího koně?
Stůj, stůj. Tak jo, teď jedem. Tak jo, ok, sles. Nevím, co máme dál v plánu. Hoho! Hoho! Jsem já to ale dobrý. Jako vážně? Are you fucking serious? Ale come on. No takže dolů znova. Doufám, že tohle už je poslední mise. Ne! Sakra! Pojď dolů, Concorde, pojď! Pojď dolů! Jak ne? Pojď dolů! Kristovy rány. A to bych umřel. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak, znova. Yes. Vypadá to jako velký skok, ale pokud pojedeme skutečně rychle a ty to skočíš, jak nejlépe umíš, myslím, že to dokážeme. Olala, olala. To tohle bude fakt, že kruto přísný. Yes! Ten kůň už by přišel o nohy, si myslím, tak čtyřikrát. To je jaký nápad jít na tajnou misi s koněm. Tam ti nepůjdu jen. OK. Jdu se na to kouknout sama. Nic. Budeme to muset obíjet, Concorde. Tak jo, fajn. Vyrážíme, Concorde! Ty můj hřebče! Už jsem se lek, že tady je nějaká díra. No, fajn. It's great. Někde musí být otevřený dveře. Hvězdička, nechci, nepotřebuju. Hvězdičky nebudeme čekovat. Pokud to správně načasujeme, určitě se nám podaří ty plety přeskočit. Jo, tak tady. Jo, tak ten skáče hodně vysoko. A myslím si, že tohle není poslední, že nás ještě čeká soutěž. Hele, co to je? Vypadá to jako brána nebo vchod. Určitě tam někdo někde budou Jessica Pance dnes. Brrr. A. Už to vidím, Concorde. Hnedka napravo. OK. Konečně se vydáváme cestou větru. Fajn. To jsem ale vůbec nechtěl. Co tady? Co já si tady počnu? Je tady něco ani? Helgot. Teď už to vidím, tu cestu. Zpátky, zpátky, zpátky. A je! OK, here we go. Zbíhám nic jiného, než prostě to nějak projet. To sice bídný, ale tak co nám zbývá. Hop. Yes, to je dobrý kůň. Dobrý, tady je cesta hore. No. Že by.
Tak co? A sakra! Tady jsou! Já se mi špatně jen se na tu vířící bránu podívám. A co ty, Concorde? Přesně vím, co máš na mysli, princezno. Tamhle jsou, no to je jako super, no ale jak... A na tohle je Concorde slabý. Ale kam teď? Tudy, jasně. Tady to je zmatený. Potřebujeme cestu, potřebujeme najít cestu. A já si myslím, že je právě tady. Brr. Concorde, pojď se tolik. Pojď, skopneme je. Ha! Teď odeuřu bránu a vykouzlím vír, aby mohli dorazit moji bojovníci. A pak už mě nic nezastaví. Ha ha ha! Zničím duchy na koních jednou a pravdy. Ha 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 ha! Garnok znovu povstane. Garnok? Musím je zastavit! Ale co mám udělat? Mám už dost toho nic nedělání. Vezmi mě k té temné princezně a k panu Sednesovi ukážem, kdo jsme. Co je na tom? Každý musí jednou umřít. Uho, šikovná. Kopně do té brány. Ty hnusná vrcho, mě nikdy nezastavíš. Jsem temná princezna. Schválně, jak se vypořádáš s tímhle. Zahřechtal jsem. Hrš. Dáně ten pekla grázli. Haha. Tak už umřete. Yes. Představ si, řekla mi, že jsem hnusná. Káča! Zaslouží si, co jsem jí provedli. Zaslouží si, co jsme jí provedli. Zajímalo mi mě, kdo je ten Garnok. Teď se ale musím vrátit do Jorviku, musím všechno vyprávět holkám. Proboha, ta drezurní soutěž, jak vypadám, Concorde. Skvěle jako obvykle, a co já? Myslíš, že jsem si trochu pocuchal hřívu? Mohla bys mě upravit? Jasně, Concorde, měli bychom vypadat dokonale, když se zase vracíme mezi ostatní. Mám pocit, že když se přestaneš starat o vzhled, můžeš to celé rovnou zabalit. Úroveň je splněná, Tak jo, ok. Já si myslím, že tady ten díl by úplně stačil. Ale protože tohle už je poslední úroveň, tak si ji určitě dáme. Haha, o to vás nemůžu šidit. A pokud nechcete na to koukat, tak si dejte pauzu a dokoukejte třeba zítra, ok? Teda, moje nové jezdecké oblečení. Vypadám prostě skvěle. Jsem si jistá, že mi to sluší. Tak, že si Derek prostě nemůže vybrat jinou modelku. Ale ještě musím vyhrát rezervní soutěž. Neboj, zvládneme to. A máš pravdu, vypadáš skvěle. Tak jdeme na to. Here we go. Pravidla drezurní soutěže jsou jednoduchá. Jeďte podráze, kterou tvoří jednotlivé cviky, jako jsou půl piruety nebo pirueta. Po každém cviku vám rozhodčí sdělí, kolik bodů vám udělí. Vítězkou se stane ta jezdkyně N, která získá dohromady nejvíce bodů, maximálně 100. Jestliže soutěžící získají stejný počet bodů, vyhrává jezdkyně, která dosáhne lepšího času. Pokud cvik nevykonáte v určitém čase, rozhodčí vás pošlou na další cvik. Pokud ani ten nevykonáte do 30 sekund, vypadáváte ze soutěže. Modré šipky na zemi ukazují, jak dokončit cvik, blablabla, to už jsme kdysi dávno četli o půl piruetách a piruetách. Takže jdeme na to, nebudeme se vůbec zdržovat a připravte se na super soutěž drezurní, jestli se vůbec nepletu. Tak, a my vyrážíme. Aj.
Do hajzlu. Do hajzlu. Já to neudělal. Sakra. Ne. OK, dáme si to znova. Jak nezvládla? Tady panuje 100% soustředění. A oni mi řeknou, tenhle cvik se nezvládla. Tady je přede mnou, tak. Opatrně, gently. Jo, teď jsem to posral, vím. Mě to krapet rozhodilo. Sorry. Yes. Tak. Jako vážně. Oj. To je těžký. Sakra. Zvládla jsem to! Teďka otočka doprava. Tak je hodnej koník. Yes. Sakra, první překážka. Toč to, vole, toč to, drift. Pojď do smyku, Concorde, pojď. Jo, všichni já tady fanděj. A to tady ani nejsou diváci, ale všichni já očividně fanděj. To já slyším lidi, jo. Tamhle stojí Derek a... Jo, tamhle to je. Slowly. A mě schodí pana kytičku. Yes. Rychle, sakra, to je dlouhý. Yes. Holy crap. Blbej kuň. Oj, já to nedala. Dokázala jsem to, vyhrála jsem drezurní soutěž, jsem nejlepší. Yes. Díky. Gratulace k vítězství, drezuře N. A hrně ti to sluší. Sluší mi to natolik, abych vyhrála konkurs? To je další věc, kterou jsem ti chtěl říct. Vedení mé společnosti se rozhodlo, že tváří parfému okouzlení number 5 budeš ty. Říkal jsi, že nepracuješ jen pro ně. Máš pravdu, pracuji taky pro vládu. V Jorviku se dějí věci, kterým nerozumíme. A já jsem dostal za úkol odhalit, co zatím vězí. Nestěžuju si. Je to ta nejlepší práce, kterou jsem kdy měl. Pak bysme možná mohli říct něco víc o panu Sednesovi a Česice. Odkud přišli? A o jaké magické pečeti to mluvili? Mrzí mě to, ale odpovědi na tvé otázky neznám. Jediné, co víme, je, že naše tajné satelity zachytily temnou sílu, která příští z vrtu Darkor. To samo o sobě samozřejmě není legální. To od kdy je zlo legální? Ale my si myslíme, že to tím neskončí. Tady se ještě budou dít věci, věř mi. Zdá se, že nám, třem kamarádkám se v poslední době přihodil něco podivného. Jedině Alex nemá žádné zkušenosti s nadpřirozenem.
Když už o tom mluvíme, vyfotil jsem jejího koně. Tinkana. Ty, to je jméno. Tykana. No jasný. Tickan. A myslím si, že ani on není jen tak obyčejný kuň. Vypadá to, že jste všechny čtyři předurčeny k něčemu tajemnému. Říkáš, že se tu budou dít věci? Zajímalo by mě, jestli ti máš něco společného to jméno, které jsem slyšel. Garnok! Ale to asi dnes nevyřeším. Dereku, měla bych takový návrh. Co kdybychom si dneska večer spolu někam vyšli? No, to je jasné. Super, tak domluveno! Doufám, že nám nebudu popisovat, jak celý večer trávili u sebe doma a koukali na nějaký romantický film, třeba jako Titanic nebo Forrest Gump. Zdá se, že všechno končí šťastně. Služebníci zla dostali to, co si zasloužili. N s Concordem šťastně přežili všechny nástrahy a před N se otevírá vytoužená kariéra modelky. Přesto mají všechny čtyři kamarádky pocit, že zlo nebylo poraženo. Definitivně. Nad Jorvikem Jorvikem se stahují temná mračna a vítr vypráví vše o všem, kteří mu chtějí naslouchat a úkladech a zločinech, které plánují síly zla. Ale dobro má ještě šanci, pokud i čtvrtá členka sesterstva pozná a přijme svůj osud. Jo, dámy a pánové, tak to končí. Vidíte, mám půlku hvězdiček, nevadí mi to vůbec. Protože si to pak klidně třeba ještě můžu někdy zahrát a všechno dohnat. Takže, dámy a pánové, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, komentáře, odběry. A určitě mi pište, jestli chcete další díly této hry, která určitě bude pokračovat. Teda aspoň si myslím, záleží to čistě na vás, jak vy se rozhodnete pro tohle. A určitě mi napište, jak se vám celá série líbila a pokud v tom mám teda určitě pokračovat. To je z mé strany všechno a u dalšího dílu čest!